Koblasas číhal na přihrávku, ze které by mohl z první pálit. Zatím ji nedostal. Co teď? Koblasas! Je to gól! Jax. A tohle byla krásná kombinace, která už před cílem končí gólem. Znovu ukázka přehledu Davida Kašeho, který... Na Petra Koblasu, která prosvištěla až za záda Patrika Švančary. Matná rozehrávka, Litvinov může jít dopředu 2-1. Nikola Zlava nebude zakončovat. Předložil fantastickou přihrávku a Litvinov vede v tuhle chvíli 1. Tak ještě pokus Kudrny. A tentokrát ano, Petr Kobla se rozhoduje. Ukradený gól. A pozor, Adam Brízgala je bez hole. Teď je to hodně těžké a nakonec využitá přesilovka 5-4. 6 vteřinek chybělo Kladnu k tomu, aby to dokázalo obránit a je to Petr Koblasa, který se prosazuje střelou. Koblasa na první, dobrou nevystřelil, na druhou, Šano a trefuje přesně. Cheza vede 2-1. Vidět, že defenzivně zatím oba dva celky v tomto utkání se snaží být 100%. To teď Koblasa, Koblasa! Šel přes Kundrátka, ale nakonec ho Kotouč úplně dobře neposlechl. Koblasa znovu na Kotouči. Petr Koblasa zvýrazňuje litvinovský náskok. Teď to hostující útočník udělal parádně. Čas 21:31. Koblasa měl spoustu prostoru. Právě Koblasa. Dominik Frl nemá pokud držení, je vyrovnáno. 3-3, Koblasa skóruje. Petr Koblasa proti svému bývalému celku. Košťálek na nic nečekal, ale další litvinovský blok. A tady dobrá pozice pro Petra Koblasu, který o tyčku, zdá se, potvrzuje tohle velmi nečekané vítězství Litvinova na ledě. Novčky odvezli nakonec ten bod navíc, ale celkově se Litvinovským na tomto ledě vůbec nedaří, což neplatí pro tento zápas Petr Koblasa a Litvinov vede 3-0. A Litvinov a jeho rychlý nástup do třetí třetiny, Petr Koblasa zasunul odražený Kotouč, 28. sekunda třetí. Už jí zblokovaný pokus. Jax na modré čáře, Havel musel zasahovat a puk je před brankou a je sníženo, 1-3. Kdo jiný než Petr Koblasa, který... A dopředu jde u domácí. Střela, která znamená vyrovnání na 1-1. Tak velmi rychle dokázal Litvinov odpovědět, srovnává skóre. Procházka. Ten zachyboval a teď je to 2-1. Dokonce 3-1, Koblasa, gól! Očkované přesnost, Kudrná, obrovská možnost pro domácího Petra Koblasu. Tak teď to Koblasa s Kudrnou sehráli brilantně. Liam Kirk, Baránek. A to je nádherná kombinace, která končí gólem a fantasticky to teď sehráli domácí. Tady má našlápnuto Michal Gut. Michal Gut projíždí mezi dvěma a má tam před brankou Petra Koblasu, který vyrovnává na 1-1. Nádherná akce Michala Guta. Prosvištěl tam mezi dvěma hráči Plzně a předložil naprosto dokonalou přihrávku na Petra Koblasu. Samozřejmě znovu jako jediný obránce, jako pravák. Koblasa má napřeženo a je to gól! Koblasa propálil přesouvajícího se Dominika Furka. Koblasa znovu Jax. Koblasa bude pálit první a vyrovnává na 2-2. Dva slepence
zaznamenal jen Ordoš. Na něho je tady potřeba dávat velký pozor. Teď ale Koblasa. Koblasa dostává se k zakončení a dává gól. Tohle byla fantastická individuální práce v podání Petra Koblasy. Vídovská početí výhoda. Abdullah, tahle ostrá rána končí gólem. Jak jsme zmiňovali, jedním z důvodů úspěšných Teslovek Litvínova jsou tyhle rány bez přípravy. Hledá si prostor pro zakončení. Nakonec Koblasa pálí a srovnává zápas. Petr Koblasa, jeho gólový zápis číslo 24 v této sezóně. Čel má napomenutí a bude si tak muset dávat pozor proti Lvovi. Přesto ale vyhrál Koblasa, jeho rychlá rána, je to gól! Petr Koblasa propálil Samuela Hlavaje a my máme vyrovnáno 2-2. A nasměroval mu ten puk do backendu, těžké natečování, ale vidíte, že to tam dokázal zakroutit, srovnat tu hokejku. Vrátit kotouč Herkovi, Koblasa je připraven a je to gól! Tak ani tentokrát si neodveze Dominik Furch nulu z Litvínova. Gazda, Ondřej Kaše vybojoval kotouča, puk je v síti, Koblasa 1-0. Na druhou stranu míří Koblasa, na pravé straně má volného Ondřeje Kašeho. Koblasa, Koblasa dává gol 3-1. Je pod tlakem, přece jen si vypomohl se Sukelem Baránek. Jeden z hráčů komety je bez hole. Abdulova krosová přidávka, to je gol, Petr Koblasa má hat-trick v tomto utkání. Jeho druhý hat-trick v kariéře. A Litvínov může útočit, tady je Kirk, jeho střela, ještě je tam Demel a puk je v síti, Patrik.